Ahoj, zdravím všechny sběratele, já vás vítám u dalšího dílu středečního show Intel a dnes tu máme malinko větší hromádku a v pozadí nějaký baseball, konkrétně to má dosavadní sbírka baseballisty Alberta Pujolse, sbírka Refraktorek. A tady mám vystavených 5, které jsem zveřejnil, myslím, i ve svém blogu. Právě o Robertovi jsem psal, jak si vybírám hráče, které sbírám u Refraktorek. Vlastně si vybírám hráče ze všech sportů, které mě nějakým způsobem oslovili. A tom, jak mě oslovil právě Albert Pujol, jsem psal ve svém čtvrtečním blogu. A najdete to na mém Patreonu a stejně tak na mém Facebooku. Tak a na mě přejdeme k poště. Minule jsem nestihl ukázat vše, tak tady mám a začneme nějakým hokejem a pak přejdeme na baseball, na který jsem milé nedostal, protože jsem ukazoval basketbal a americký fotbal. Takže mám tady pár karet, nedal jsem tam všechny, vybral jsem nějaké od Honzila Štufky Lastika, kterého zdravím. To pro mě nejzajímavější je tento blištivý Conor McDavid na Apeche Opičí Platinum 2019-2020 a je to konkrétně varianta retro ve verzi Rainbow. A tady vidíme napsané Rainbow a tam mě vyšla vlastně karty mám z Absolutu, kde Honza vystavil, takže tam si hnedka všimnu a je pro mě jednoduché to nakoupit, takže jsem pořídil asi za stovečku tohohle Conora a potom jsem tam pořídil tyto dvě krásky z Pittsburghu, jsou to vlastně a teď jsme to otvírali na Absolutu v rámci Goldbreaku, je to ten první ročník Opičí Platinum 14-15 a varianty Rainbow. Ještě nejsou poznamenané e-packem, o tom jsem také mluvil, a mají nějakou hodnotu, konkrétně třeba ten Crosby, když on zeměl oboje, myslím, za 25 korun, což je neskutečná paráda. Má tam takhle všechny vystavené, tak klidně ještě mrkněte. A ten Crosby třeba chodí za muzeum teďka za nesmyslné ceny, protože to je jako první Rainbow z prvního ročníku, takže jsem rád, že se mi to podařilo sehnat za takovou cenu. A celou tu zásilku jsem doplnil o jeden kousek, který tam měl on zavystavený déle. A je to tahle ta krásná stykovka, vlastně kus hokejky. A mohli jste to vidět na mém Instagramu. A je to Sam Gagner, můj oblíbenec z působení Sorors, kde se letos na sezonu vrátil, ale už je zase velčí za barvíny a tým, konkrétně myslím Detroitu. A ve filce se mi celkem líbil, není to Oilers, ale sama jako jsem sbírám dál a vždycky vezmu něco, co se mi líbí a za 700 od Lenzy tenhle suprový kousek hokejky do 15 kusů tomu nešlo odolat. Tak a to by bylo z hokeje vše, přejdeme teda na baseball. Nevím, jak moc sledujete baseball, kdo z vás, já právě to sledoval hodně basket. Ale to jsem začal americký fotbal a baseball a přiznám se, že jak jsem měl vztah k baseballu takový jako většina z vás, že je to hrozně dlouhá nudná hra, tak jsem tomu celkem propadl a hodně mě to baví. Řekl bych malinko víc zatím než americký fotbal, který mě baví také, ale více jsem propadl baseballu a spíš víc baseballovým kartám. Takže tady máme bohužel takovou nešťastnou kartu Alberta Pujolse, ale rozhodl jsem se vám ji ukázat, je to Bowman Chrome. A jestli si můžete všimnout toho centrování, tak karta je hodně posunutá dolů, tady to tolik vidět nejde. Ale na té zadní straně, když to porovnáte, tak vlastně vpravo je to úplně namačkané. A to už si asi do sbírky nedám. Nevím, si ji pošlu někam dále, nebo někomu, komu to nevadí, mě už tohle vadí, ne, že bych kartu chtěl gradovat, ale tohle už na mě působí skoro jak poškození, že je to špatně seřízlé. Tak já jsem to chtěl jenom ukázat. Karta mě vyšla asi na 1 euro, tuším, s nějakou zásilkou, nebo 2 do 50 korun, což byla super cena. Takže to až tak nemrzí, ale i tak kartě jinak nic není, no. My to dáme tady Alberta, pak tady mám tuhle, kterou jsem si stál z checkoutu za $2. Teď tam je druhá vystavená už za 15, mě ty refraktorky hodně vyletěly a právě Pujols je takový dost nedoceněný. A právě třeba oproti hráči, kterého budu mít na konci.
Tak tady tohle se mi povedla a zařadím ju za těmi dalšími. Jsou to všechny z Los Angeles. Angeles, kam přestoupil v roce 2011, potom co vyhrál World Series, teda 2012 už působil v Los Angeles. Taková aféra, že se nedomluvil na smlouvě. A tady mám právě kousek, který už je malinko vzácnější, dá se teda sehnat asi za $10 ještě. Mi se podařilo za 5 a je to právě za St. Louis Cardinals Topps Chrome 2010, si myslím. Vidíme topské výpravy ze zadu. A tenhle konkrétně 2010, takže je to v tu sezonu předtím, než vyhrál svůj druhou World Series. Právě ty karty za Cardinals jsou trochu více ceněny tím, že tam prožívá ty nejlepší roky. Letos už je Albertovi přes 40 a nevím, jestli ještě dá jednu sezonu překoná nějaké rekordy. Letos se dostane si na druhé místo v home runech a v RBI. Takže tenhle je krásná karta, s tím radost. A pak je tu jeho spoluhráč, který na tituly ještě čeká. A otázka, jestli se jich vůbec v Los Angeles Angels dočká. Je to Mike Trout. Je to právě ten borec, jehož roky karta se prodala za neskutečné peníze. Určitě jste zahlídli ten článek, tak to je tenhle. Tenhle pán, který zatím celou kariéru tráví v LA. A bohužel letos jsem jim začal fandit a získali vlastně moji fanouškovskou přízeň jako Oilers, takže teďka si jim hodně dlouho nebude dařit. No, spekuluje se o Troutovi, že by šel a skončil třeba v Yankees nebo nějakém takovém tradičnějším klubu, kde měl šanci na titul. Já doufám, že v Angels tam mají neskutečné pálkaře, ale chybí jim nadhazovači. Tak tady máme první Bowman's Best refraktor, ten je stále tuším $5, což je neuvěřitelný styl, protože nebo jako taková, to řekl anglicky, hodně dobrá koupě pro mě, protože refraktorky tohohle hráče se pohybují celkem vysoko až a ty nejstarší právě v začátku jeho kariéry chodí za 50 a více dolarů. Jo, a ty poslední se dají ještě dobře sehnat, ale taky si myslím, že časem se to pohne, takže jsem rád tohle Bowman's Best refraktor, ty jsou malinko levnější oproti třeba Topps Chrome a tohle nádherná karta, která se mi podařila sehnat tuším za $9 a teďka je nejlevnější za 20. A myslím si, že chodí i více. Tyhle se mi strašně líbí, tenhle ročník Topps a Topps Chrome o to více. Si můžeme podívat na zadní stranu. Nádherná karta, s tím mám obrovskou radost. A tady máme další Bowman's Best. Tohle 2019, ta první byla 2016, tak to už se hůř schání, ale ještě ty Bowman's Best je takový levnější, trošičku levnější produkt než Topps Chrome, ale i tak ten Trout si tu hodnotu drží a myslím si, že půjde spíš nahoru ještě. Pardon. A zakončím to a Topps Chrome a 2017, ty jsou taky krásné a tady ten záběr se mi strašně líbí. A tahle se mi podařila sehnat za $13 a to se mi podařila sehnat ještě levně, protože chodí, teď se prodala poslední za $30. Krásné karty. Pokud se Majkovi podaří dobít ještě World Series a získat aspoň nějaký titul, tak si myslím, že je neprohloupím, no, že taková sbírka se mi líbí. Mike se mi taky líbí, právě sleduji Angels, takže se snažím ty hráče a tím, že ty Troutovy karty mají nějakou hodnotu, tak se snažím zbírat i ty. Tak to bylo ode mě přehled a pošty a sbírky za uplynulý týden. Já se na vás budu těšit u zítřejšího vlogu a v pondělí u dalších balíčků. Mějte se fajn, ahoj.